dneska bych se chtěl pochlubit s jednou věcí, která se mi povedla koupit na offlineový verze AliExpressu, což je obchod zvaný Action, který prodává levnou vetež. A je to takovejhle chytrý přívěšek, který je alternativou k AirTagu a je asi nejlevnější přívěsek, který se dá koupit podle mě vůbec s podporou Apple Find My. Ukážem si, jak to vypadá, ukážem si, jak to funguje a ukážem si, kolik to stojí. AirTagy nějak moc nepoužívám, protože mi přijdou extrémně drahý na to, co umí. A myslím si, že aby se takovýhle přívěsky jako rozšířily masivně, tak je potřeba, aby stály ideálně 30 korun, jako úplně ty nejlevnější bluetoothový, který jsou k dostání. Nicméně rozumím tomu, že 30 korun to určitě nikdy stát nebude. Takže akce v Actionu, tady se to jmenuje stupidně lokátor, to týdenní akce se to jmenuje a za 139 korun v několika barvách, jo. Takže to není k zahození. Už jsme to s kolegou náležitě otestovali a funguje to velice, ale velice dobře. Pojďme se na to podívat. Zkusíme to vybalit, doufám, že nepoteče krev. Jako dostat se do toho, to je skoro nadlidský úkol. Čínci nevymysleli úplně dobře. A hrozí to zničením. Nejen rukou, ale i celého přívěšku. Jo. Jestli přijdete na to, jak se tohle vybaluje nějak jako líp. Takže mě to zajímalo. Takže ten přívěsek vypadá asi takhle nějak. K němu tady takováhle spona na pověšení. Já si uvědomuji, že jeho kvalita skoro určitě bude odpovídat ceně, takže on v sobě nemá ten čip UVB, nebo jak se jmenuje na to detailní dohledání. Nicméně to největším procentu případů člověk stejně jako nepotřebuje, protože použije rozpípání. Jo? Já z toho neplánuju vyndávat pípáky, protože s tím nebudu nikoho sledovat tajně, nicméně si s tím budu hlídat některé věci. Takže vidíte, že je tady k tomu i manuál. Díváme se, jestli je tam i čeština. Jo. Češtinu tady vidíme. Ale návod není potřeba. Přívěskem se pracuje celkem jednoduše. V podstatě jediné, co musíte udělat, je vytáhnout z něj takovejhle pásek, čím se přívěsek zapne. A poté jdete tady do svého najít a budete si moc dát přidat. Takže kliknete na plus, ale pozor, přidáváte jiný předmět. A teď ono to bude chvilku hledat. A vidíte, že už to našlo a dáte připojit. A zadáte odstávia auto. Jeden budu mít, řekněme, v autě schovaný a druhý na klíčích, abych se dohledal obojí. A bude nás zajímat auto a myslím si, že tam mám nějaký takovýhle modrý, tak ho tam dám taky. Tak, souhlasím. Tak, dáme dokončit. Ukazuje i stav baterie. Už minule jsem si všiml, že to ukazuje ten stav trošku menší, ale to se potom srovnalo po nějakým čase, kdy ten předmět byl chvilku zapnutý.
Dělali jsme teda s kolegou nějaký pokusy. Funguje v podstatě úplně stejně jako AirTag. Já jsem ho dal s sebou, bydlí v místě, kde není žádný jiný Apple zařízení. Tak on jel domů a někde cestou už mu to zdetekovalo, že ho někdo sleduje. A ukazovalo mu to, že se s ním takhle něco pohybuje. Jo? A v místě, kde jemu to napsalo poprvé, že ho to sleduje, tak mě to přestalo ukazovat polohu. Takže já jsem viděl tuhle polohu a on to měl doma a ukazovalo mu to přesně, mě už ne. Ale pak jsme vypozorovali, že když by prošel kolem cizího iPhoneu, tak se ta poloha zaktualizuje tím cizím iPhonem, který nemá to podezření na to sledování. To jsme vyzkoušeli zase s jiným sledovacím předmětem někdy o den později. Jo? Když vás někdo sleduje, tak dostanete takovýhle oznámení a můžete s tím nějakým způsobem pracovat. Tady právě jsem vypozoroval, že se to zase on sledoval mě a jemu se moje poloha aktualizovala, ačkoliv mě sledoval a mě to hlásilo, že mě sledoval v místě, kde já jsem potkal nějaký jiný Apple zařízení. Jinak na zařízení celkem normálně funguje přehrát zvuk. Jediná nevýhoda je, že to zařízení má tady vypínací tlačítko. Když vy ho podržíte, tak on se vypne. Teďka si myslím, že když se podíváme do najít a najdeme si Octavia Auto, tak zvuk nepřehrajem. Takže se můžete jako chránit před nějakým sledováním tímhle způsobem. Ale ve chvíli to zapneme. Potřebujete najít klíček, tak už to funguje a pípá. A mám trochu strach, že třeba na těch klíčích se to tlačítko může stisknout například v kapse. Takže to je asi celý, co jsem vám chtěl ve videu ukázat. Nevím, dokdy trvá týdenní akce, ale myslím si, že je dobrý to využít a nějakou zásobu si nakoupit. Já jsem sobě a kolegovi vykoupil všechno, co měli v Actionu v Čestlicích a dneska jiný kolega šel vykoupit tady hlavu. Nemohl to najít, špatně se to hledá, ale nakonec se povedlo. A uvidíme, jak s tím bude spokojený, uvidíme, jak to dlouho bude fungovat. Ještě mi napadá, jsem to zatím neviděl rozdělaný, jak tím způsobem se bude měnit baterie. Takže doufám, že to teď úplně nezničím. Ale zkusíme tady do toho dloubnout. Jako skoro počítám s tím, že to odloubu, jo. Nebo co myslíte, já se podívám do nápovědy, do návodu. Ale už to tomu nechtám, ale přece je ten nůž trochu tvrdý. No tak paráda. Ale takže jako kdybych chtěl odletovat repráček, ho vypnout, tak ho tady normálně z té desky odpájím. A výměna baterky bude naprosto triviální, domnívám se. Ještě můžu ukázat jinou barvu. Měli tam barvu ještě růžovou, tu jsem fakt nevzal, ale měli barvu například ještě bílou. To jsem vzal a zelenou a tu tady teď nemám. Takže přeji hodně štěstí a uvidíme, jak dlouho levný přívěsky vydrží, ale za tuhle cenu můžu doporučit, a protože dělám tohleto video, protože si myslím, že je škoda, že se o tomhle moc neví. Tak jo, s Bohem. Teda na shledanou.